Čus, vítám tě u nového videa. Dneska jsme si vyrazili nakupovat v Japonsku do shopu zaměřený na auta. Takže jdeme se na to podívat, protože právě jsme dorazili do takového univerzálního shopu, kde je oblečení, klasické díly, tuningové díly, samolepky a všechny tyhle věci. A potom vyrážíme do legendární Up Garage a tam si myslím, že to bude divoké. Takže jdeme na to. Sotva jsme vešli, ten obchod je obrovitánský, brutálně velký, na dvě patra ještě navíc. A je tu i Starbucks. Cool. Sotva jsme vešli. Tady máme takové bundy race. Mikiny race. A tohle jsou také klasické nějaké doplňky, nějaké sedačky a tak. Tady máme zrcátka japonské. To je nasaknuté klasické. A máš jakože širší pohled. To určitě vememe dneska. Ale akorát... No první si to projdeme. A Honda samolepky, Reliard. Race Nabu. Dívej. Okay. Tak to je top. Horn stickery. Dívej na řadičky. Jaj. Celé toto nejdřív projdem a pak se budeme dívat, co tu všecko mají. Tohle stojí 70 korun, co celá. Já nevím, proč nás Gobla bere do takového obchodu. Já jsem rád, že je to omezené váhou kam. Tak, tady máme takové klasické držáky na telefony, to nás moc nezajímá. Tady máme nějaké přívěšky. Já to vemu a už z toho budeme skladat i ten balíček na soutěž s Hero Hero. To není dobrý obchod. Jak jste zajímavé na žetony, na ženža, to tam je zvěncí, tak poskočím. Tam je na řadí? Tak. No ale to není dobrý obchod. Ne. To je moc věcí. To je tam ještě z pěntro. No, já vím. To jsou také klasické věci, nějaké cap holdery. Klasické věci. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super, pěkné. Golf, jo, 1.8. Ano. Je to Golf 1.8. A je, tady nějaké one z linky. No, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, a jo? A já jdu, čau, mi okay, se, ahoj. Děkuju. The next day. No, tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Jak víš, Tokyo Auto Salon, no? To je tutaj takie wielkie święto. Tak. Że to nie są targi takie samochodowe, tylko też i gadżetów i wszystkiego, co jest z tym związanego, nie? Aha. Na przykład dużo firm robi merch tylko pod Tokyo Auto Salon i to się tylko nam sprzedaje, nie? Czy tak jak ty robisz merch Furtbokiem, to oni tam robią jakiś ten. Mhm. I na przykład tu była kooperacja Playboy na Tokyo Auto Salon. No. I on miał tam z jakąś firmą i zaraz ci pokażę, co mieli, co sprzedawali na Tokyo Auto Salon. Sprzedawali skarpetki z wizerunkiem modelek, które były na stoisku. Aha. A to było specjalnie na Tokyo Auto Salon? Tak. I te modelki tam pozowały, a mogłeś sobie kupić skarpetki z nimi. Huste. A Playboy jest popularny w Japonii? Tak, no. Fakt? No to masz, patrz, Tokyo Auto Salon Playboy Aha. Edition. To było merch na Tokyo Auto Salon zrobione. Huste. A to teraz jest taki uniwersalny shop? Tak, to kiedyś to był taki tylko tuning. Że całe to piętro to był tylko tuning, okay. Nic więcej. Ale przez zmiany, że to jak gdyby... Japonia się też zmienia, to stał się taki bardziej lifestyle, taki hipster, wiesz, you know what I mean. Taki bardziej przemiany przeszedł ten sklep, mm-hmm. Ale wciąż jest fajny, mm-hmm. Jest inny. Mm-hmm. A Up Garage jest taki jenom tuningu? Up Garage to jest co innego, zobaczysz za niedługo. Okej, okay. No dalszy zestaw kurem do Up Garage. Dobra, tak mi idę nakupować. Nakupować, tu są nowe rzeczy. Okej, okay, a Up Garage masz używane. Okej, okay, dobre. My się nam podziwać. Do 1000? No ale kamo... To není dobré. Pokračujem tam. Jak jste slyšeli Goblu, tak tady jsou nové věci a lifestyle. Panda? I tam je Steering Wheel Advan. Viem, macali sme go už, je nesamovité. Potrebuješ. No kurva. Chyba jednak potrebuješ. Ja kurva, no. Čo to je choroba psychičná, stvierdzená? A to je hodne kasy stojí. No, 2000 zł. No, poďme se pojedal. Tady si podľa mňa dostávame do sekce, takové to je akože biežné.
Já potřebuji asi ty Jardy triko, kamo. Tady je problém s velikostma trošku. M-ka. Jsou kombinézy. Monterky, jo. No, však jo. Odeska. Odeska. Jo. Jak jirpa, jak zajebíste. Já mám udar. Máš udar, no. To kurva na drifty, zajebíste. No. That's hell of a suit, man. Dobré to jest. Dobré, pokračujeme. A tady jsou věci, co nás asi moc zajímat nebudou. Ale je hustý, že to je Starbucks, jenom je obchody. A něco takhle by mohlo v Česku, kamo. Že prostě tam koupíš prostě všecko, co se týká auto, bylo úplně super. To už jsou všechno také normální věci, no. Je to takové sportovnější auto Kelly. Dobře jsi to nazval. Asi jo. Ej, mega se mi to líbí. A to je přesně také místo, kam kde by si chodil prostě o víkendu se vychillovat, dát si kafe prostě a pokoupit si věci. Mhm. To je top. Co koupíme ještě do soutěže? To chceš? Mega soky. OK. Jdeme se pát do druhého patra s goblou. Tam je co? Tam je tuning. Tam je tuning? Je to svoje tuningové řeči? Tak. Šilný chcel jsem už zamluvit. Fakt? No. Takže to je taky race shop. Akorát japonský. Skoro 74 tisíc. To je stejně drahé jak u nás, no. 10. To je stejně drahé jak u nás. O, taky na rybu. Nejvíc kupíš je tohle. No, ten je hezký. Potřebuješ toho? To se prodává v race shopu. Kluci říkají, že to si hodně lidí kupuje. To ti jenom upraví jednotku, že tam zapichneš. To jest koniec. Kde tam? Tam jest, ale nie idź tam. Tam jest gorzej. Ale tam jest strasznie, kurwa, rozumiesz? Ja sobie takie kobereczki dał do Supry. Chodź, zobaczysz. Nie. Musisz zobaczyć, ale ty będziesz chory bardzo. No, tady kupisz fakt úplnie wszystko. Nejdeš tak na mě. A je to kupuju, že to bude mít na shopu, na garáži, chápeš? To není, že bych to... Já si to... Tvému Haníkovi. A tam jsou tři. Jak můžeš vidět, tady nahoře je toho opravdu spousta. Je to spíš teda tuningové. Já bych chtěl Haníkovi vzít víčko na chladič, ale nevím, jaký tlak. Já každopádně tyhle věci beru i na Footbokem garáž, takže velkou většinu toho, co tady je, tak uvidíte i tam. To je turbové šilníky, kamo. Jsem to turbo? Nie, to jest turbo niedobre. Niedobre? Nie, nie może być turbo. ITB, tu. A na, bez. Tu. Právě teď jsme dorazili do místa, kterým mi Gobla splnil sen. Gobla, kde jsme? Kde jsme? Jesteśmy w Yokohama i dojechaliśmy do Up Garage. To miejsce, w którym jesteśmy, jest to centrala Up Garage, czyli miejsce, gdzie cała firma, cała sieć ma swoją siedzibę. A musisz wyjaśnić, co jest Up Garage, bo Up Garage? U nas to dobra. Up Garage to jest takie miejsce, które działa tak, że jak macie części swoje, na przykład felgi, opony, jakieś części zawieszenia, dyferencjały, stary silnik, nie chcecie go sprzedawać na przykład na marketplace albo na jakichś grupach, po prostu przyjeżdżacie do Up Garage i go tu sprzedajecie. A oni sobie biorą jakie procenta? No nie, no i to wy im sprzedajecie, po czym oni wystawiają. Okej. Okay. To oni wykupi. Tak, oni to kupują, wystawiają i ty możesz przyjść i kupić tą część. Okej. Okay. Czyli to jest taki Lombard jak gdyby. Okej, okay, to jest, a to jest JDM. JDM, wszystko, no europejskie też są rzeczy. Jo? Ja, BM-ki, zawieszenia, co tam ten. Okej, okay, także idziemy się podziwać do centrali Up Garage. Ja bym nie brał kartu najraczej, ale musimy ją wziąć. Także idziemy. Tak, prawie teraz się nachodzimy w Up Garage. Jest to miejsce, na którym si znajdziesz jak kosmetyku, tak i specjalne tuningowe rzeczy. Od hadiček, po budíky, po spony. Po bovka, prostě úplně všecko. A funguje to tak, že vlastně kdyby si měl nějaký díl, tak ty ho dojdeš do Up Garage, oni ho od tebe odkoupí a dají ho to na prodej. Je tady strašně moc podvozků sportovních. Je to fakt relativně levné, protože je to samozřejmě používané, ale je super, že to takhle zhromaždilo na jednom místě a můžeš to tady koupit. Tady máme třeba sektor, který je plný úplně jenom sedaček. Tyhle je třeba krásná. 100 000 je M-ko? 15. 15 000. OK.
Tady je deka dopolohovatelná dokonce a zvětrání. Koupíš tady prostě úplně jakoby škaredé hnusné, ale potom tu koupíš i jako fakt hezké věci. Tady jsou pojezdy na sedačky, strašně moc výfuku. Výfuky jsou tu úplně všude. 15, come on. Úplně všude jsou výfuky. Tady jsou volanty. Bohužel všichni jsme byli strašně natěšení, že si to koupíme nějaké JDM prostě používané volanty a je jich tu tak 6-7 a z toho fakt pěkných jsou tak 3 podle mě. Je tady obrovská sekce světel, předních i zadních. Tyhle světla vychází okolo 350 korun, že? Zadní světla na Z-ko stojí 350 korun, což je masakr. Na Supru, zadní světla na Supru, 16 000 to je okolo 3 000, tak. M-ko je kalkulačka taková. Takže za 3 000 tu koupíte zadní světla na Supru. Samozřejmě jsou používané, ale pořád je super koupit originál díl za takové penízky. Dokonce tu byl na Skyline na světla, že někde? Jedno. Bylo tam v druhém to? Světel je tu fakt hodně. Světel je tu fakt hodně. To světlo na Sky taky stalo relativně super penízky. Takže si tady opravdu spousta z vás může najít spoustu věcí. A minimálně je super si se zajít podívat a koupit si aspoň nějaké tažné oko nebo nějaký suvenýr, protože těch je tady taky spousta. Ty jsou tady v těchto regálkách, jsou tu různé. Pojďte kouknout. Dokonce je tu jedna sekce, tady jsou chladiče, turba a takové věci. Těch podvozků je tu fakt strašně moc. Rádia tu jsou hodně, tady jsou nějaké spojky, brzdiče, brzdy a nahoře potom je celé patro ještě motorek. Takže vlastně, když potřebuješ buď to nějaké lepší věci, anebo nějaký originál, tak se zadíš sem. Jde dva brzdy. Ty bych třeba chtěl. 120. Ale váha je pro nás neúprosná. Takže to dělá se tak. Každopádně jdem se pát na věci a jestli něco koupíme, tak si dáme ještě krátký unboxing. Ty kupuješ? To je výdech do 2 litry S2000. Tak. Titanium. A já I will take it to Poland and cut it here, put to luggage and then weld it in Poland to fit S chassis Nissan. Because I have also 2 liter and it's for NA. Because S2000 was without turbo. Tak. And it's good price. It's like very cheap. Jdem se podívat do části, kde se prodávají kola. To. A ty když najdeš za jedno, ne? Jedno. Píše jedno. Tak. A ty když najdeš v jiném upgarage, tak oni ti pošlou do toho druhého upgarage? Tak. OK. 9, 4 štuky. Mělo by se udělat něco takého u nás. Arigato gozaimasu. Pýtaj mě a já čebě. Jaký bude let? No já jsem v pohodě. Titanový výdech, malé kolo, nemá turbo. Fantastičně.